Matouši, po roce hlásíte návrat do svého mateřského klubu, tedy do Přerova. Co vás k tomu vedlo? Tak především rodina, mě se narodil syn, takže já už jsem hledal něco tady poblíž a tím, že se ozval i Přerov, tak jsem to bral skoro jako prioritu, protože tady tu mám všechno doma, mám tady kamarády, všechno, takže jsem to řešil a jsem rád, že jsme se domluvili. Váš návrat je podle vašeho názoru i důkazem toho, že přerovští odchovanci mají do svého mateřského klubu stále dveře otevřené? Jo, tak jak říkáš, máme to tady vždycky otevřené a i když odejdeme prostě, tak Pavel Hanák prostě vždycky říká tady tu frázi, jako že se vždycky můžeme vrátit a za to jsem strašně rád. Uplynulou sezonu jste strávil především na pardubické farmě ve Vrchlabí. Jak vás to angažmá posunulo? Co vám dalo? Tak měl jsem tam spoustu prostoru, takže jsem se tam celkem posunul, jakoby, že jsem hodně hrál a i mi tam padaly nějaký góly, takže co se týče hokejovosti, tak si myslím, že mě to trošku posunulo. Jeden z těch gólů jste dal v Mel Aréně právě Přerovu. Jaký to byl vůbec pocit hrát proti Zubrům jako soupeř? Takový trošku zvláštní, protože přece jenom ten kádr skoro celý jsem znal, takže a už to nebylo takový, že proti sobě hrajeme jak na tréninku, už jsme byli soupeři, ale tak zápas to byl normální, prostě skočil jsem na led a hráli jsme jako. S Vrchlabím jste se stali velmi příjemným, ne-li vůbec nejpříjemnějším překvapením šance ligy. Po základní části jste obsadili v tabulce čtvrté místo. V čem byla síla toho mužstva podle vašeho pohledu? Mně přišlo, že to bylo, že jsem to zažil to sami i s Přerovem, když jsme postoupili z té druhé ligy do první. Byli jsme nováčci, nikdo nás neznal, neměli na nás nějaký videa a prostě nic. Takže tohle a jednak ta jednoduchost, prostě my jsme střeli a nám to tam hlavně prostě padalo. My jsme měli spoustu gólů v každém zápase, což nám hodně pomohlo. No. V závěru sezóny jste si v pardubickém dresu poprvé v kariéře vyzkoušel extraligové playoff. Jaká je to podle vašeho názoru soutěž? Jak byste ji popsal i třeba ve srovnání s prvoligovým playoff, se kterým už máte větší zkušenosti? Já to vždycky jako nerad srovnávám. Ono prostě první liga je náročná, extraliga je stejně náročná. Jako tam jsou detaily, možná, že jsou zkušenější hráči, jo, takže prostě když udělá někdo chybu, tak tam jsou schopni to potrestat, ale jinak prostě mi to přijde, že to je stejný. Máte dvouměsíčního synka Tobiáška, jak si užíváte tuto stále ještě čerstvou roli táty? Jo, tak maximálně, tak teďka je pěkně, takže chodíme na procházky všecko, kluk se povedl, je vysmátej, takže s paní si to, nebo s přítelkyní si to užíváme. Bude z něho hokejista po vás? No já bych chtěl, ale přítelkyně říká, že moc ne, takže uvidíme, na tom ještě zapracujeme doma. Matouši, díky za rozhovor, ať se vám v Přerově daří. Taky díky.